falschen Выборы. Ты си пекла сама? Исте. Ну, не, так у нас вахи оставиш. Не, то сам ти не рекла. My máme nově vytapetovanou koupelnu a kuchyň. Oda si vymyslel na každou lžičku motýla. On to má tak rád. Dole voda, potom pěna, pak moje hlava a samej motýl. Ty to nemáš? No tak my máme taky koupelnu. Jo. No a používáme... Představ si, já jsem vystřihovala ty motýly z lepící tapety. To nemáš představu, jak to drží na prstech. To utrhneš z jedné ruchy, drží ti to na druhý. Já jsem přišla druhý den do kanceláře, já jsem měla motýla na zádech. To já jsem šla tuhle do kanceláře, no, a v kuchyni, upadla jsem. V kuchyni máme proužek, ale šikmo. Šikmo? Jo. Ota chtěl, aby to bylo, teda já jsem chtěla, aby to bylo stejně šikmo. A Ota řekl, že modernější bude, když to bude jinak šikmo. On měl ty tapety málo. Ovšem tam, co zůstaly ty díry, tak tam udělal drátěnou plastiku. Ota umí drátěné plastiky? On to neumí, ono ho to napadne. No tak, toho drátěného švejka jsme koupili. A to je kýnič. No, mně to budeš povídat, to je tedy ovšem, skutečně kýnič. Ovšem, západ slunce, kochoptev s muchomůkou, sněhulku a to prostě sedm, pochopitelně. Co tam ještě máme? Jelena, jelena. To už udělal sám. Krásnýho, nádherného jelena se zubama. Ota je úžasný. No to jo. On ví vždycky, co je poslední šlágr. Ota zajde do kovošrotu a vždycky něco přinese. Podívej, tak tohleto, to je řetěz na krávu. A Ota ho suverénně použil na mě. Jo? No to je fakt. Hele, on měl od jedné známé dámy z Kuvajtu paruku. Ta byla dělaná na Na hlavu, že? No, jistě, ale na suchý podnebí. Jo, tak. Jo. Tady to zmoklo. Pršelo, zmoklo to. Nepoužitelný. Nepoužitelný. Ovšem, Ota sehnal takový pružinky, drátky, tady to vystužil, to je propojený všechno. Já mám tady takový špagátek, zatáhnu, cvakne to a mám výčes na večer. Teď, tady zatáhnu, cvakne to a na odpoledne. Univerzální záležitost. Na večer, na odpoledne, na večer, na odpoledne, na večer, na odpoledne, na večer, na odpoledne. No, ovšem Ota, když se potřebuje soustředit, tak on stojí chvíli na hlavě. Yoga. To ti předvedu. Ota mě to naučil, on si nenechává nikdy nic pro sebe, Ota. Podívej, zásada. 2 hodiny předtím nic nejíst. Nemluvit, samozřejmě. Nedejchat, teda jeho trochu. Jo, teď se nedíváš se na nic upřeně, ničeho si nevšímáš. Nenos ty buchty pryč. Překážky. Oni nevoschnou. Hele, yoga to ovšem, to je fantastický na mozek, to je no, vědecky prokázaný, to prokrvení to je výborný na paměť, na postřeh, na paměť. No, na postřeh. Taky. Kde mám kabelku? Tady. Jo, teď se na ní koukám. No, ovšem to není jenom stát na hlavě, to dovede každý pitomet. Jo. Yoga to máš držet dietu. Přejít na vegetariánskou stravu. Buchty, to nemůže Ota ani vidět. Já mu nějakou vemu, co říkáš. No. Taky cvičí Jiří jogu? No tak Jiří cvičí to... Necvičí, veď? To je ovšem vidět. Tak... To je vidět. No málo kdy. A drží aspoň dietu? No to ne. Ne, nedrží. Ten ne. Sežere všechno, veď. No sežere, co si to... Já vím, to ti jen tak promiň. Ulítlo. Já se Jiřího totiž příšerně pletu s jedním kochem Španělem. Co? Oni jsou... Marie! Počkej, oni jsou si ale příšerně podobní. Příšerně. Jistě. No. To se neurážej, to je příšerně hodnej pes. Jistě. To je ten kocher
Španěl, kvůli kterému Ota začal chodit na psychoanalýzu. On se totiž, Ota, chorobně bál psů. Chorobně. Jo. A tohle to byl první pes, který se bál jeho. No a ta psychoanalýza, to je druhá fantastická záležitost. Yoga, psychoanalýza. Ten psychiatr tě úplně rozebere. Tady ty pudy a to proudění těch pudů a od narození úplně. Až po úmrtí. Proč se třeba bojíš psů? Proč třeba kradeš v samou obsluze? A nemohl by, Lucie, nemohl by chodit Jiří taky... Co? Taky na tu psychoanalýzu. No. Co? To by mohl, on krade v samou obsluze. No tak. To byl jenom příklad. No, mohl, Marie, mohl, já bych mu to zařídil, ovšem. Jo. Ovšem, jestli by to Jiřímu bylo něco platný. Ale tak co by to Jiřímu nemohlo být nic platný, když je to platný Otovi, že? Marie, podívej se. Ty jsi s ním 3 roky vdaná, to ti nemohlo uniknout. Co? Já ho viděla párkrát a je mi to jasný. Jiří, on je takovej, no, jak bych to řekla, takovej, no, hodnej. No tak, on, to jo, on je taky hlavně Jiří takovej do sebe, že? No, budiš. Ale no, budiš k ničemu, to ne zase. To jsem neřekla. To si teď řekla. To jsi řekla ty, Marie. Podívej se, já radši půjdu, já stihnu ještě parafín. Ota je v sauně, my jdeme večer do varieté, víš? Ale přijď se podívat na ty motýly, to si nenech uniknout, tak? Papa, Marie, papa.